Petr, první týdny přípravy máte za sebou, ty už určitě si věděl, co o té přípravě očekává, přesto jak náročné to je znovu naskočit zpátky do téhle neoblíbené fáze. Tak náročné to je. Je to náročné jako každý rok. V podstatě už vieme, do čoho ideme. Ty, čo sme už tu viac sezón, takže už z toho nemáme takú traumu alebo také problémy, jak po minulé roky. Bylo to teďka třeba v něčem jiný tím, že vlastně nebylo playoff, místo toho bylo takový období, kdy vlastně se nedalo pořádně nic moc dělat. Bylo to trošku jiný potom naskočit zpátky do toho tréninkového procesu? Tak kondičák nám posílal nějaké plány, co máme robiť. Buď a keď máme závaží, tak s závažím, alebo bez závažia, všetko, čo sa dá. Takže nejak pripravení sme určite prišli a teraz už iba na to nadviazať. A Frödlík říkal, že třeba jako regeneraci chodí na ryby, že si najde občas čas i na tenis a podobně. Tak jak to ty máš s volným časem mezi těmi tréninky, jak se snažíš připravit, nabrat síly, co nejlíp se odpočinout? Já jsem se teda spustil, no keď vidí počasí, tak varenie, grilovanie, také, varenie ma to trošku teraz zobralo, takže som ešte taký drevák v tomto, ale myslím, že sa zlepšujem veľmi, veľmi rýchlo. A když říkáš, že sa zlepšuješ, tak co sú třeba tvoje nejlepší výkony zatím? Čím by ses pochlubil? No ja tie steaky skúšam, rôzne druhy mias, takže aby ten steak mal nejakú úroveň a potom som ja spokojný. Takže je to tak, když teďka počasí vyjde, tak ty vytáhneš grill a třeba pozveš někoho ze spoluhráčů, nebo? Ano, už boli. Vráblo, Kantis už bol. Dúfam, že bude ešte príležitosť grillovať. Dobrý, tak budeme držet palce, ať ty pokroky jsou co nejlepší. Ďakujem vám pekne.